Dva kutilové přicházejí do kin. 40 let bláznivých nápadů, originálních řešení, katastrof a havárií. Pat a Mat mají vždy řešení. 1.25 hodin z brusu nových příběhů. Přichází zábava na ostří šroubováku a legrace, až se hřebíky budou prohýbat. Doma to raději nezkoušejte. Pat a Mat ve filmu. Již brzy ve vašich kinech. A je to.